Zdar lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska je to Shake and Fidget Private. Proč Private? Protože obyčejný shake mě nebaví a tohle je to o mnoho lepší, to uvidíte. Jsem level 12, jenom jsem chtěl dělat level a už ho mám 2 minuty ten level, takže dá se tady přeskakovat za houbičky, za jednu houbičku uděláte přeskok. Dneska mi nějak nepadá XPčka. To můžu prodat, to je na nic, najdu lepší. Však vidíte, jak je to, jenom tak přehazuju. Všechno tady, co vidíte, tady je. Když se přihlasíte, máte 500 houbiček a 100 zlaťáků a když dáte k obyčejném šejku je hlídka, tady houbaření, když dáte, tak tady, když dáte poslední, tak dostáváte třeba 50 houbiček, jako já třeba teď. Já se chci kouknout do zbrojerny, jako výbavičku. Najdu pak lepší. Ty epiky lepší nekupovat, najdete v hospodě každý den. A já vám dám do popisku, kde si tohle můžete dát, když vám to nepůjde přes Google, tak vám Google zakazuje hrát tuto hru, tak musíte hrát přes Mozilla, jako hraju já, tady dole. Přes Mozilla, anebo přes Internet Explorer. Ještě nikoho nemám v přátelích a... To prodáme za 20 zlatěků, nám to úplně k ničemu, máme lepší. A k čemu bych se vám chtěl zeptat? Když chcete se mnou hrát, mě si můžete přidat, nebo já vás přidám, mi to stačí napsat do popisku videa, jak se vy tam jmenujete, já vás tady přidám. A už mám všechno v modrém, takže už mám všechno dobré. Mě z matkopile najdu lepší. Půjdeme za chvíli do podzemí, kouknout, jestli jako porazíme. Dáme toto, uděláme no tak neuděláme level, ještě si nějaké věci najdeme. Mám teď trošku bugy. Všechno to si koupíme. Sila nám je k ničemu, ještě jednou houbičku dáme do toho. No, všechno nic teďka. Že tady se ty levely dělají fakt rychle tu. Ten epic je lepší, jdem do podzemí. Jak vidíte, všechny podzemí mám otevřené, protože privát dovoluje mít odemčené všechny. A jdeme od prvního, takže od prvního podzemí duch. Jednoduché. Jdem dál. Kostě. Jednoduché, už jsme level 14 za to a peníze nám naskakují jako šílení. Už budeme mít porazeno třetího. Čtvrtce, sakra, teď jsem ho nedal. Tak. Teď trošku jsem si tam vylepšoval věci v tomhle času, takže jsem dlouho nemohl natáčet a... Hlídáte tady.
Zvuky mám vyplat, takže všechno mám, takže... Se kouknu, co máme dál. Nic moc. Epic dává +5 ještě k tomu. To vypadá dobře. Šala. Se koukneme dál, co tu máme. Ještě mám jeden účet, ale tam já nehraju, to je jenom můj vlastní. Chtěl jsem udělat video ze Shake Private, takže jsem si udělal nový a... Tady to máte. Natáčíme právě 6 minut, to vidím. Lepší luka než předtím, super. Já jdem ji porovnat. Trošku ztrácí, ne? Ale je silnější, takže si to dáme. Uděláme aspoň level 20 dneska. To hodí se. Porovnáme s tím. Ale není tak špatná, je lepší. Super, je lepší. Do popisku vám dám, jak se tam jmenuje a jestli si mě chcete přidat, nebo... Líbilo by se nám, kdybyste mě odbírali a dávali lajky a komenty. Já vám na ty komenty budu odpovídat a... Hlavně se koukám úplně na všechny videa, co já tam mám a... Já vím, že Shake nikoho obyčejný nebaví, tady je privada, on je mnohem lepší, tady se level dělají strašně rychle, tady všechno lítá. Jdem do WC. Potřebuji být ještě lepší na tohle, takže... To ještě myslím, že nemám. Vidíte, že v hospodě jsou normální epiky, tak to dobře naskakuje. Toto je lepší. Bodky si můžeme dát do robotky, bodky do robotky. To pak prodáme. Jsme level 18, jak vidíte. Se kouknu na Sky, kdo je tam. S tímhle ještě budeme natáčet hry. Ještě k večeru. Dobré. Tam pokračovat. Toto bude první díl ze Shakeu, Private. Pak se ještě domluvím s kamošem a já se s váma ještě uděláme
hospoda a někoho zabijem. Wow. Kdyby to bylo slabší, tak to prodáme. To porovnáme tam. Je slabší. A ještě můžeme dát jednoho dokonce. Nebo dáme drum pod zemi. Super to jde. Dáme tady v tomhle podzemí teď. Ježiš, tolik peněz. Jestli vidíte tu míži rozmazení, já to mám takhle nastavené, že? Mně se to tak líbí, když to je rozmazané, ují. Tak já se s váma rozloučím. Uvidíme se u dalšího šejku priváty, já se s váma loučím, čau čau.